Jsme v Novém Městě na Moravě a budeme tady točit rozhovor s ambasadorem Panasonicu Petrem Slavíkem. On tady fotí mezinárodní biatlonový pohár. My se jdeme podívat, kde a jak to dělá. Ahoj Petře. Čau. Koukám, že jsi na cesty s biatlonovou repre a na světový pohár biatlonu vybavený. Ty fotíš Panasonicem. Ano, fotím Lumixy a jsem spokojený. A jak ses dostal k technice Panasonic zrovna? Proč zrovna Panasonic? My jsme začínali v horách a jezdili jsme s kamarádama expedice po horách, po hřebenech a tam rozměry a hmotnost jsou úplně zásadní. Prostě tam do batohu se ti nevleze velká zrcadlovka, protože musíš mít spacák, musíš mít vybavení na to, abys vůbec přežil. Takže tak jsem začal s Lumixem a už jsem u něj zůstal. Než se zůstal k GG9 a k GH5, čím vším od Panasonicu si fotil? Je to dlouhá řádka. Já jsem vlastně začínal asi na úplném začátku od GF1, legendární krabičky, která rozjížděla vlastně vlnu bez zrcadlovek. A potom jsem to tak jako nazbíral přes GH2 a GH3, až jsem došel tady k té poslední řadě. Jak ses k focení biatlonu dostal? To je moje oblíbená historka. Já jsem s klukama, kteří přišli na marketing biatlonu a začali připravovat projekt, že se bude jezdit s biatlonovou reprezentací, tak já jsem s nimi dělal nějaké projekty dřív, především s KOL, takže jsme se znali, kluci mi zavolali, jestli bych nechtěl jezdit a já jsem řekl jasně a utíkal jsem se podívat na Wikipedii, co to vlastně ten biatlon je, jo. Takže takové byly moje začátky a teď už jedu pátou sezonu s reprezentací. Když se podívám na tvoje fotky, tak jsou jiný. Není to taková ta klasická agenturní fotka. Ty se snažíš ty fotky udělat trošku jinak, že jo? Než klasicky takový ty novinářský. To je, troufnu si říct, důvod, proč jsem se prosadil snad v tom biatlonu. Já jsem sice na začátku, když jsem přišel s Lumixama právě na Svěťák, tak jsem si připadal jak takový potulný turista, že jsem tam úplně nepatřil, ale v podstatě díky té flexibilitě a přenositelnosti jsem naraz se dokázal dostat na víc míst, než třeba ti agenturní fotografové s velkýma teletama. Takže naraz jsem začal nosit nové fotky, které jsou víc o atmosféře, víc o okolí a díky tomu se mi začalo dařit. Jsme takhle v docela těsných podmínkách, je tady hodně zima a ta technika hodně zažívá. Co všechno to musí přežít? No, ono se dost často říká, že nejnáročnější na focení je Dakar, ale já si myslím, že biatlon je v některých ohledech možná ještě náročnější. My často prostě fotíme v lijáku, v mrznoucím dešti, v chumelenici a do toho ještě, že jo, se střídá teplota, vyhřátý tiskáč, vymrzlý venek, takže ta všudy přítomná vlhkost je dost vražedná. Takže tohle je to místo, kde vznikla ta fotka s Gabrielou Koukalovou? Jo, v podstatě každý stadion má nějaké top fotospoty a v Novém Městě je to jednoznačně právě tady tohle místo, kde vidíš za sebou celý areál, celý ten kotel a samozřejmě teď to vůbec nevynikne, jo? Ale když tady potom stojíš, je tady těch 20-30 tisíc lidí, kteří řvou nadšením, a tak to je něco neuvěřitelného. A právě to je ten rozdíl, že v Novém Městě se mnohem víc fotí o atmosféře, o těch fanoušcích, o narvaných tribunách, než třeba jinde na světě. Tady tohle je přesně to, co je unikátní a typické pro Nové Město. Dobře, takže teď si našel ten ideální fotospot, máš ten ideální záběr, který chceš udělat, tak co je nejtěžší? Co se může pokazit? Pokazit se může spousta věcí. Asi to vůbec nejpravděpodobnější je to, že ti tam ten závodník nepřijede. Aha. Jednoduše místo Gabiny Koukalové přijede cizí závodník, ty tribuny nebudou takhle tak moc řvát. Takže to je zádrhel. Musí se ti sejít správný vývoj závodu. Samozřejmě nebavím se o počasí, může pršet a ty prostě nedohlídneš nakonec rovinky těch faktorů, které ty musíš zvážit, abys tu fotku výslednou skutečně donesl, je docela dost. Co všechno musíš udělat k tomu závodu, abys vůbec byl schopen tohleto fotit?
Proto, aby se ti závod podařil, tak je potřeba dodržet několik pravidel. Za prvé musíš znát místa na trati, musíš dobře znát trať, jak jde slunko, jaké jsou podmínky na trati. Za druhé musíš mít v hlavě plán, pokud nemáš plán a nezvolíš dobře rozvržení vlastně toho, jak budeš na trati postupovat, tak se ti to rozsype pod rukama a nevyfotíš vůbec nic. To je druhá nejdůležitější věc. A třetí musíš mít trochu zkušeností, abys věděl, jestli stihneš přeběhnout z jednoho spotu na druhý, jestli stihneš doběhnout na cílovou fotku. Neustále musíš počítat, takže vlastně ta třetí podmínka je mít v hlavě dobrou kalkulačku, aby ti to vycházelo. Už se ti stalo, že jsi to špatně zkalkuloval? Rozhodně. Samozřejmě člověk neustále se snaží to udělat o něco líp, ale stane se, že někdy zariskuje třeba moc, zastaví se na jednom místě díl, než by potřeboval a potom už nestihne třeba průjezd nebo příjezd do cíle. To se prostě stává a je to součástí biznisu. Mluvil jsi o rychlosti. Pro rychlost fotíš do JPEGu nebo upravuješ potom RAVy? Já jsem zvyklý dělat z RAVy. Dává mi to větší možnosti v té úpravě a dneska, když si uděláš dobrý prezet, tak v podstatě plácneš to tam, za 20 vteřin nemáš co dělat. A ještě mě zajímalo, kolik toho nafotíš, kolik toho upravíš a kolik toho posíláš. Ono se to hodně mění. Z některého závodu doneseš víc, z některého míň. Dá se říct, že obecně udělám kolem 1000 fotek. Ty si potom vytřídím na nějaké 200, ze kterých udělám 30-40 dobrých, které potom posílám. Kdo všechno si bere tvoje fotky? Já ty fotky nasypu na naše biatlonové úložiště, do kterého chodí v podstatě úplně všechny české velké média, i dnes, aktuálně, Česká televize, rozhlas, takže v podstatě, kde uvidíš biatlonovou fotku, je velká pravděpodobnost, že to bude moje fotka. Mohl bys nám ukázat svoje ověřené a doporučené objektivy? Široké sklo, 8-18, 2-8, lehoučka, flexibilní, na focení atmosféry úplně super. Boustovka 2.8, největší pracant, na dlouhé sklo je lehoučka, perfektně ostří. Já jsem ji dostal na začátku sezony půjčenou a rozhodně ji nechci vracet. A moje možná nejoblíbenější objektiv Lumixu, Leicová 12, 1/4 clona, 9mm clona, takže krásně dělá hvězdičku proti sluníčku, moc pěkně udělaný objektiv. Máš i nějaké doporučení na vychytávky, které pomůžou při tom focení? Jasně, svěťák tě naučí pracovat rychle a efektivně, závodník ti neprojede dvakrát a nepočká na tebe. Takže za mě jsou to určitě popruhy, tak abys měl všechno hned po ruce. A opasek s brašnama, kde máš naskládané objektivy, je dobrý si pamatovat, kde co máš, abys mohl jenom šáhnout a nemusel si to natáčet. Takže mám prostě na jedné straně čištění, na druhé straně mám konventor, mezi tím mám objektivy, vím, kde mám který objektiv, šáhnu a fotím. Kdybys měl začínajícím fotografům něco doporučit, co by to bylo? Jasně, mám pár rad, které se vlastně osvědčily hlavně mě. Za prvé je to trénuj, trénuj, trénuj. Za druhé nesedět u počítače, nevybírat techniku, neustále dokola neřešit specifikace, ale prostě jít ven a fotit. No a za třetí, kupte si takový foťák, který budete mít u sebe a nebude vám ležet na polici, protože se vám ho nebude chtít nosit. Takže děkujeme a budeme ti držet palce, aby ti fotky zase vycházely. Děkuju moc.